Ahoj, vítám vás u dnešního videa a já jsem se rozhodla udělat takovou trošičku jinou formu Q&A neboli Asku. A bude to tak, že jsem vám vlastně na Facebooku psala, ať mi na Snapchat pošlete takový kratší videa, kde vlastně natočíte otázku nebo řeknete mi tu otázku a já vám na ní přímo takhle ve videu zodpovím. Myslím si, že to bude úplně něco jiného. Právě jsem to moc na české scéně ještě neviděla. Takže doufám, že se vám to bude líbit. A přišlo mi teda spousty otázek, takže se rovnou do toho pustíme. Takže jdeme teda na první otázku. Já nevím, jestli to teda slyšíte, doufám, že jo. Ale jestli plánuju vánoční DIY. Já teda moc jsem zatím nepřemýšlela takhle do budoucna o vánočních videích a takhle. Ale určitě bych zas nějaký ráda natočila, jak jsem točila třeba nějaký ten adventní kalendář nebo něco takového, tak určitě jo. Další otázka. Ahoj, Týmuš. Vlastně mám takovou otázku, kolik tě je let. Mě to vždycky prostě zajímalo, tak se ptám, promiň, že to je nezdvořilé. Není to vůbec nezdvořilý, myslím si, že ještě jako nemám takový věk, jako kdyby to bylo nezdvořilý. Bylo mi na začátku října 20. Máš nějakého přítele? Dobrá otázka, zatím teda žádného přítele nemám. Jaký mají tvoje rodiče názor na to, že natáčíš? Tak moje rodiče si myslím, že mě celkem podporujou. Jako myslím si, že nemají na to nějaký negativní názor, oni moje videa celkově jako moc nesledujou. Už jsi někdy přemýšlela, jestli by se skončila s YouTubem a proč? Tak, jako určitě to teď v blízké době neplánuju, ale jako samozřejmě nevím, jak dlouho mi to vydrží, úplně nevím, jestli se vidím jako 50letá babička a natáčet tady nějaký videa na YouTube, to fakt nevím, ale budu v tom pokračovat tak dlouho, jak mě to bude bavit a jak dlouho to bude bavit i vás. Kdyby si mohla natočit video s jakýmkoliv člověkem na světě, s kým by si ho chtěla natočit? Hodně dobrá otázka. Ty, o tom jsem nikdy nepřemýšlela a právě v tom je to i docela těžký, že jako takhle nemám připravený ty otázky, ale napadla mě Kim Kardashian. To bych fakt jako strašně ráda natočila nějaký video. Jak dlouho jsi si nechávala narůst své vlasy a kdy jsi se naposledy stříhala? Jaké je tvoje oblíbené jídlo z české kuchyně? Tak začnu tím jídlem, protože to hned vím odpověď a je to svíčková. A nebo mám třeba ráda i knedlo zelo vepřo. Jo, a já, ty vlasy, já jsem se nechávala stříhat, no už to bude asi rok, necelý rok to bude. Takže asi za rok mi vlastně narostly ty vlasy. Jako já celkově tak po roce vždycky chodím na stříhání a to si to nechám vždycky tak jako k prsům ostříhat. Slavíš Halloween? Moc by mě to zajímalo, protože já jo. Já tebe taky. Jestli slavím Halloween, jako moc ho neslavíme. Úplně ne, jako neměli jsme ani žádnou jako halloweenskou party, ani já jsem na žádný nebyla, ale třeba vyřezávali jsme dýni, máme nějaký halloweenský dekorace, ale jinak jsme to moc neslavili. Kdyby si mohla, co by se jí na svém pokoji změnila, kdyby si měla nepřetržitě peněz? Tak to by se mi líbilo, mít jako neomezený počet peněz. A já jako, abych pravdu řekla, tak bych nejradši na svém pokoji změnila úplně všechno, nebo aspoň skoro všechno. Protože já teda úplně se svým pokojem nejsem spokojená, jelikož ho mám fakt úplně od malička. A asi první, co bych změnila, je určitě koberec. A nafoukla bych ho, protože není až tak velký. Máš nějakého domácího mazlíčka? Tak my už žádného domácího mazlíčka nemáme. Přijdeš někdy na Slovensko? No, moc ráda bych. Já teda zatím to nemám třeba v plánu, zatím fakt o ničem jakoby nevím na 100%, ale fakt strašně bych ráda. Takže doufám, že se mi to někdy podaří a uděláme tam nějaký meetup třeba v Bratislavě. Ako budeš trávit vánoční svátky? Tak Vánoce a vánoční svátky určitě chci strávit hlavně se svojí rodinou a ráda bych se podívala na vánoční trhy do Prahy a hlavně i do Drážďan, protože tam jsem nikdy takhle o Vánocích nebyla, takže tam bych se tenhle rok chtěla podívat. Ahoj Tinko, já bych se chtěla zeptat, jak dlouho už se zajímáš o módu, o blogy a o YouTube?
Tak, děkuji moc za otázku. O módu se zajímám asi tak jako už od dětství, protože já už odmala jsem vždycky si jako vybírala, co si vezmu, a mamka vlastně už odmala mi jako dávala na výběr, jestli si chci vzít tyhle šaty nebo tyhle, a vím, že prostě vždycky jsem musela mít na sobě to, co se líbilo mně, a když se mi to nelíbilo, tak jsem prostě to ze sebe sundávala a nechtěla jsem to mít na sobě, takže fakt o módu se zajímám už jako odmala, už jako od malička. A právě mi to vydrželo jako až doteď. A od kdy se zajímám o blogy a takhle, tak to se zajímám asi tak 3-4 roky zpátky to budou. Jako první jsem objevila blog Pavlíny Jágrové a strašně se mi to zalíbilo, a proto jsem si vlastně i já takovýhle blog založila. Tak nevím, jestli to bylo slyšet, ale slečna se ptala, kolik bych chtěla dosáhnout odběratelů. A já vůbec si nedávám tyhle cíle, jakože musím dosáhnout 100 000 odběratelů nebo takhle. To vůbec ne, já už jsem strašně moc vděčná za to číslo, který tam je teď. Blížíme se právě k těm 100 000 odběratelům, což je úplně obří číslo a nikdy bych si nepředstavila, že budu mít tolik odběratel, takže fakt si nedávám tyhle cíle. A vlastně už teď je to číslo, který jsem si vůbec nikdy nepředstavovala. Tak, jaká je tak, video se ségrou určitě ještě plánuju, nevím, jestli teď někdy, pokusíme se třeba něco vymyslet, určitě mi dejte třeba dolů do komentářů vědět, jaký byste video chtěli právě se ségrou vidět, jestli vás nějaký napadne. A já nemám úplně jako nejoblíbenější youtuberku, já třeba strašně ráda sleduju Carly Bible, protože mě hrozně moc baví její videa jako lookbooky a třeba i líčení, to se mi taky strašně líbí. A nebo ještě mám ráda Danielle Mansutti, jestli se to takhle jmenuje, tak ta je taky strašně nádherná. Tinoše, bych se tě chtěla zeptat, jestli sleduji začínající youtuberky, po případě který a od kolika odběratel. Děkuji za odpověď a ahoj. Ahoj, to bylo milý. Určitě sleduju začínající youtuberky, já to vůbec nemám tak, že jako budu sledovat prostě jenom ty slavnější youtuberky, to vůbec ne. Já jsem třeba teď narazila na, jeho přezdívka je Zachy a je to začínající youtuber, já vám dám určitě do popisku videa odkaz na něj. Je to teda youtuber, není to youtuberka, ale úplně perfektní, strašně sympatický kluk. A jako nemám žádnou hranici, od kolika, YouTube, od kolika odběratelů bych začala sledovat, jako máš pod 100 odběratelů, tak tě sledovat nebudu, to vůbec ne. Jde spíš o to, jaký je ten obsah, jestli se mi líbí, jestli je pro mě zajímavý, a právě tenhle klučina se mi strašně líbí. Je o hodně mladší teda než já, ale je úplně perfektní a ta kvalita, i ty obsahy videa jsou perfektní, takže určitě doporučuji na něj mrknout. Ahoj Týnko, jaké jsou tvoje nejoblíbenější knížky a filmy? To je dobrá otázka. Oblíbený knížky. Já se musím přiznat, že teďkonc moc nečtu, ale líbila se mi strašně knížka s názvem Emma Brownová. A byl to úžasný příběh, celkem i takový jako hororovej, a odehrává se to vlastně, myslím si, že v 17. nebo v 18. století. A to se mi i takovýhle příběhy líbí, takže to byla krásná knížka. No a filmy se mi líbí. Teď jsme právě se ségrou koukali třeba na Pohádku v hlavě, takže já mám ráda takovýhle tyhle ty animáky a potom různý komedie. Nemám moc třeba ráda sci-fi, ale koukali jsme teď nedávno Millerovi na tripu, to byla hrozná sranda, a nebo mám třeba ráda Počátek, Osudový dotek, Vyměřený čas a podobné filmy. Tak to bylo úplně všechno. Asi jsem nestihla do videa dát všechny otázky, za to se omlouvám, ale strašně ráda bych to udělala znovu, tohle podobné video. Takže mi dejte vědět, pokud se vám tahle forma videa líbila a pokud byste to chtěli znova, já určitě jo, protože bylo strašně super vás takhle jakoby vidět naživo, dejme tomu, že jsem to jenom nečetla jako písmenka, ale že jsem vás prostě takhle mohla vidět, tak to bylo úplně skvělý. Takže moc děkuju těm, co se nebáli a poslali mi takhle otázku. Mějte se moc krásně a zatím ahoj.